Jiří Dienstbier se dostal do okruhu kandidátů na příštího českého prezidenta. Vedení sociálních demokratů 2 dny vybíralo, kdo by měl mít stranickou podporu. Do finále postoupili 2 muži, vedle nynějšího senátora ještě Jan Švejnar. Definitivní rozhodnutí udělá strana nejpozději v červnu. Jiří Dienstbier z Lidového domu nebo Jan Švejnar ze Spojených států? O tom, kdo bude mít podle sociálních demokratů kratší cestu na hrad, rozhodne jarní turné obou mužů. Diskutovat budou se straníky i s veřejností. To znamená faktický začátek kampaně. Jan Švejnar ještě tak dopředu nepřemýšlí. Stranické podpory si ale váží. Já jsem ještě v situaci, kdy jsem se nerozhodl, že budu kandidovat, čili o tom vážně přemýšlím. Momentálně nejpopulárnější politik v Česku Jiří Dienstbier je mezi zatím známými kandidáty nejmladší. Až budou lidi volit, bude mu 43 let. To tatíčkovské vnímání prezidenta, tak takový parametr já nepochybně nesplňuju, ale zase možná, že to může být i něco osvěžujícího. Zatímco zmíněná 2 jména navrhlo nejužší vedení, to je 9 lidí, poslední slovo bude mít ústřední výkonný výbor. Ten čítá 180 hlav. Já oba ty kandidáty pokládám za velmi zajímavé. Jsou to silné osobnosti. Češi jsou unavení politikou a je tedy zřejmé, že pravděpodobně budou hledat řešení, která nebudou vázána pouze na stranickou příslušnost. Boj o hrad začíná zvolna. Poslední průzkum zatím favorizuje Jana Fischera a Jana Švejnara. Velké strany s výběrem svých kandidátů vyčkávají, kromě TOP 09. Hlásí se spíš mimo parlamentní uchazeči. Doporučení politické strany budou respektovat především tvrdá jádra jejich příznivců a ta jsou ve všech případech poměrně malá. To znamená, že doporučení politické strany rozhodně volby nerozhodne. Pokud zákonodárci včas přijmou prováděcí zákon, který určí podrobnosti nominací i samotné volby, lidi budou vybírat prezidenta příští rok v lednu. Redakce a Jan Čenkýř, Česká televize.